Tak prosím vás, tady. Policejní kamera vyfotila za volantem psa překračujícího rychlost. Majitel se tím pádem pokutě vyhne. No tak evidentně řídí pes, to je vidět. Takže jedno, kolik jel. Tohle byla kuriozita na výstavě v Soulu. Tohle je galerijní satirický dílo, který se vydražilo za 2,5 milionu korun. Ale tenhle návštěvník to sežral. A jak kouká překvapeně, asi na něj řvali. Muž zvonil v noci na svůj zvonek a kopal do dveří. Nikdo mu ale neotvíral, protože doma bydlí sám. Na to zapomněl, že je opuštěný. Sex rychle. Nosní sprej na podporu erekce má fungovat do 5 minut. Tam první, co mě napadlo, že bude slyšet, že to je sprej. Takže si představu, že člověk řekne, malý moment, já si jenom odskočím vedle. Takový divný, ne? Za tímto plotem končí demokracie, zajatce neberu. Takže to je takovej český mírumilovný přístup. Tohle je taky dobrý. Dobrý den, nevíte někdo, jak se prosím vás vaří krupicová kaše? Děkuji. Jindra, do hrnce nasypte přesně 24 10 000 tuny krupičky, 10 milionů pikogramů cukru, zalijte to 5 000 mm krychlových mléka a vařte po dobu 312,84 sekund při 218 stupních Fahrenheita. A na to je odpověď, tak jsem to zkusil a vyšel mi beton. Tohle je klasika, žádám viníka nočního zvracení z okna o urgentní úklid mého parapetu. Tak, to by bylo všechno.